Budeme pokračovat Božím slovem a Roman má pro nás biblické zamyšlení. A není to žádný nováček, už slouží Bohu delší dobu. Tak věřím, že Pán mu dal něco na srdce pro nás. Haleluja. Sláva Ježíšu. Někteří už mě znáte, ale bych se rád představil, jmenuji se Roman Rejs. Sloužím Bohu 14 let. Přijal jsem Boha v Anglii. Sloužil jsem u prorockých pastorů, proroků, černošských sborech. Sloužil jsem ve sboru, jako kazatel mám obdarovaný evangelista. Mnoho let jsem vedl chvály. Dodneska vlastně v některých církvách učím chválit týmy. Ale největší radost mám z toho a hrdý jsem nejvíc na to, že jsem Boží dítě. Amen. Nebo titul, to mi nic nepřinese. Ale to, že jsem Boží dítě, že mám odpuštěné hříchy a že jsem spasen, to je pro mě ta největší dár, největší milost od Pána Boha. Amen. Haleluja. Tak jsem rád, že můžu dnes předstoupit a pozbudit vás. Už jsem tady několikrát byl a Bůh mi ukázal mnoho věcí. A víš, církev je jako nástroj. V této církvi máte velice požehnané chvály. Ale nástroj, aby vydal ten zvuk, který má, musí být naladěný. Tam musí být harmonie a musí ladit. A jedna věc, která dneska se mi dotkla při chválách a jsem stejného ducha jako váš pastor je, že Bůh nás stvořil na svoji slavu, aby jsme ho chválili. A vidím, že mnoho z vás se okrádáte o požehnání, protože necháváte chválit jenom ty požehnané chvaliče, ale vy nechválíte. Ale Bůh to neřekl tak. Ty máš chválit Boha, anebo nemáš za co? Jestli nemáš za co, nechvál Pána. Ale já tomu nevěřím, protože by si tady nebyl. Bůh dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezemřel, ale měl život věčný. Ty jsi tady, protože on dal za tebe syna, že on ti odpustil hříchy, dal ti život věčný a má pro tebe plán. On už dopředu tě vyvolil, ještě si nebyl ani zrozen, ani já, a už nás vyvolil a má pro nás plán. Ale mnohokrát i lidé v církvi, Boží děti, si myslí, já ne. To ten pastor, to tam ten, já nemůžu nic. Ale tak to není. Já bych ti rád přečetl dnes ráno, jsem četl Žalm 92. Je tam pár veršů, které se mě velice dotkly a který věřím, že teď právě mluví ke stavu církve, nejenom této, a mluví Božím dětem. Takže jestli máš Bibli, můžeš si se mnou otevřít Žalm 92 od 13. verše. Já se jenom krátce pomodlím. Já ti děkuju, Pane, za tuto milost sloužit a předstoupit. Prosím tě, otevř lidská srdce, otevř oči i uši. Nech Duch Svatý zjeví lidem pravdu Boží, která je vysvobodí a která jim přinese Boží požehnání. Použij si každého v této církvi, požehnej tuto církev, Pane. Nech, Pane, se navrátí ztracené ovce. Já prorokuji do této církve plodnost ve jménu Ježíše Krista. Nech tyto ovečky jsou plodné ve jménu Ježíše. A nech v této církvi je vidět divy zázraky a Boží manifestace, moc Ducha Svatého a tvoje sláva nech je zjevená. Ti děkuju ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Takže rád bych teda přečetl Boží slovo. Můžeme z úcty k Božímu slovu se postavit. Víš, když jdeš dneska k soudu a soudce něco čte, tak se všichni musí postavit. Ale náš Bůh je větší. Víš, úctu a chválu nedáváme Bohu jenom tím, že ho chválíme zpěvy. Ale i to, co jsme teď udělali, že jsme tady obětovali nějaké finance, to je úcta Bohu a to je chválení Boha.
To, že mu vzdáš úctu, že jsi vděčný, Bůh se dívá na tvoje postoje, na to, jak reaguješ. A tady píše Boží slovo. Spravedlivý, ale jak palma pokvete, jak cedr v Libanonu poroste. Ty musíš vědět, že to sám Bůh mluví k tobě. A sám Bůh tě pozbuzuje. Víš o tom, že jsi spravedlivý v Kristu Ježíši? Že jsi Boží spravedlností v Kristu Ježíši, pokud věříš? Kolik z vás to ví? To je málo. Všichni jste ospravedlněni. Víš, co dělá hřích a ďábel? Chce tě obvinovat. On přichází jako žalobce bratří, aby tě obvinil. Ale já ti chci říct, že Ježíš za tebe zaplatil. Že jeho krev tě očistila. A pokud tomu budeš věřit, budeš ospravedlněný z víry a máš Boží spravedlnost. A platí pro tebe toto slovo. Spravedlivý pokvete. Kveteš? Jako palma bude růst. Rosteš? Jsi zasazen v jeho domě? Amen. Tak poslouchej, co se ti stane. V šedinách budeš plodný. Budeš svěží. Věříš tomu? Věříš tomu? To ti říká sám Bůh. Poslouchej, Bůh slovem promluvil a stvořil tento svět. Tento svět a všechno na tomto světě se podrobuje Božímu slovu, ale to je to stejné slovo. Kterým Bůh stvořil svět. Bůh tě tak miloval, že poručil slunci svít, aby moje děti měly teplo a světlo. A když ti Bůh říká, budeš kvést, budeš silný, budeš požehnaný, budeš, ale ne automaticky. A toto je problém v dnešních církvách. Lidi si myslí, že všechno je automaticky. Automaticky není nic. S Bohem musíme spolupracovat, bratři a sestry. Ježíš všechno udělal a dokonal věci na kříži. A my to musíme vírou přijímat. Nestačí jenom věřit, že Bůh je, ale že se odměňuje těm, kteří v něho věří. Mnoho z vás má mnoho problémů, které nemusí mít v životě. Ale nedokážete to vírou získat, přijmout, nedokážete poručit nepříteli, odejdi z mého života. Ty máš autoritu, ty jsi Boží dítě, ale nevyužíváš to mnohokrát. A já ti teď dám klíč k jedné věci. Mnohokrát v Božím slově slyšíš, bude požehnaný, vypěli něco jedovatého, nic se mu nestane. Ale řekneš, to se mě nemůže týkat. A nebo řekneš, tak to ukáž, zkuš to. Jenomže porozumět Božímu slovu může žít skrze Ducha Svatého. Když se budeš modlit a prosit ho, aby ti dal pochopit a zjevit. Boží slovo nefunguje taky samo od sebe. Ono to není jenom informace. To má moc učinit to, k čemu tě instruktuje. Ale ty musíš spolupracovat, musíš věřit. A musíš učinit to, co říká Boží slovo. Tady v tomto žalmu nám taky něco Boží slovo říká. První máme zaslíbení, ale pak říká, v šedinách budou plodní, budou zdatní a svěží. Ale proč? Aby zvěstovali, že Hospodin má skále je přímý a není v něm podlost. Tady je Boží princip, Boží zákon. Pokud ty nebudeš zvěstovat, pokud ty nebudeš dělat to, co Bůh říká, tak nemáš toto zaslíbení. To zaslíbení je pro každého, ale ty musíš vždycky spolupracovat. Víš, kolik trvá přinést někoho Bohu? Jedna cesta s Rosicem. Dneska jsme vezli kluka s Rosicem a já zavolám ten Duch Svatý, říká, proč mu nekážeš? A stačilo to. Už jsme byli skoro u Brna. A já říkám, mám na to strašně málo, ale ty Duchu Svatý to máš. A začal jsem mu sloužit. A on v autě při jízdě přijal Ježíše, učinil pokání. Amen. A řekl, že příští týden přijde. Zvěstuješ. Víš, co máš? Víš, jaké bohatství máš v Kristu? Víš, bohatí lidi se rádi ukazují a chlubí. Mají auta, domy a nevím co. Ty máš největší bohatství Ježíše Krista. Nic většího není. Chlubíš se ním? Říkáš lidem, jak je miluje, co pro ně udělal. Bratře, ty máš jiné operací. V jméně Ježíš, duchu slepoty, jdi.
Buď uzdraven právě teď. Přijmi to ve jménu Ježíše Krista. Já ti ženám zdraví. Přikazuji tomuto tělu, buď uzdraveno. Duchu nemoci, odejdi v jméně Ježíša, nevracej se. Přikazuji ti to v jméně Ježíš. Buď zdrav v jméně Ježíš. Právě teď, Duchu Svatý. Haleluja. Ta operace nebude ve jménu Ježíše. Proč chodíš doktorovi, když máš Ježíše? Největšího uzdravitele. Neříkám, nechoď tam. Ale víš co? Kdyby nebyli doktoři, tak nemáme křesťany. Protože zapomínáme na Ježíše být z Bible. My chodíme do církve, jak kdyby jsme chodili do kostela. Ale zapomněl si, co píše Boží slovo. Ty to nečteš? Kde přišel Ježíš, hluchý slyšeli. Kam přišel Ježíš, slepí viděli. Chromy chodili. Mrtví vstávali. To už není pravda. To je pravda. Ježíš je stejný včera, dnes a na věky věku. A ty v sobě máš moc vzkříšení. Proč tomu nevěříš, když to čteš? Proč tomu nevěříš? Řekni, já to mám. Můžeš to říct? Kdo tomu věří? Já to mám. Ty to máš. Ježíš trpěl. Ježíš trpěl za to, aby ty si trpěl nemusel. On se nedívá na chyby. On už dopředu věděl, že jsme... Víš, proč nás nazval ovcemi? Ovce je hloupá. Víš, kolik chyb já jsem udělal? Sloužil jsem jako pastor, ale udělal jsem chyby. A řekl jsem, já končím. Já už na to nemám. Nejde skončit s Bohem. Nejde. Bůh řekl, Ježíš Kristus, Syn Boží řekl, já tě nikdy neopustím a nikdy se tě nezřeknu. Každý tě může zradit, opustit. Nech tvoje vina nespoléhá na člověka. Jeremiáš 17:5 říká, prokletý muž, který spoléhá na člověka, opírá se o pouhé tělo, ale srdcem se vzdaluje od Hospodina. Velkou cenu. Ty jsi drahý pro Boha. Víš, kolik za tebe zaplatil? Všechno. Všechno. Možná dnes jsme dali nějaké drobny, nebo jsme dali něco. To je nic. Možná nemáš finanční požehnání v životě. Víš proč? Protože co má Bůh rozmnožit? Ježíš chce rozmnožit tvoje semeno. On z 5 chlebů a 2 ryb nakrmil 1000, ale musel někdo mu dát aspoň něco, aby to rozmnožil. Vírou to získáš. Vírou získáš všechna zaslíbení. Všedinách budeš plodný. A já vám žehnám, abyste vy nesli evangelium, aby plodnost přišla do vašich životů, do vašeho ducha. Kolika lidem říkáš, že jsi Boží dítě, anebo se stydíš venku za Ježíše? Nesmíš se stydět. Zapomněl si, odkud tě Ježíš vytáhl? Mě vytáhl, já jsem byl podvodník, alkoholik, smilník, cizoložík. Peklo jsem si zasloužil. Ale Ježíš to vzal na sebe. On za mě vzal moje hříchy. I za tebe. Kde je vděčnost? Víš, co nevidím v církvách dnes? Vděčnost, pastore. Vděčnost za to, co pro nás udělal. Rozumíš? Porozuměj tomu, co pro tebe Ježíš udělal a co ti dává. A věř Božímu slovu. Když je to tam napsáno, máš to. Ale pokud to nezačneš používat, nic se nebude dít. Nečekej, že pastor donese tady 300 lidí. Nedonese, protože ty neodnosíš. Buďte mi svědkami, že na Ustudní mluvila s Ježíšem chvíli. Hned šla do vesnice a říkala, tam je prorok. A 1000 přišli. Za minutu! Za pár minut! Kolik roků tady jsi? Kolik si donesl lidí do církve? Zbíjou tvoji sousedí, že jsi Boží dítě. Miluješ své blížné. Víš proč ne? Možná, protože nemiluješ sám sebe. Ježíš řekl 2 přikázání. Miluj Boha celým srdcem, celou duši, celou silou, celou myslí. A miluj blížného svého jako sám sebe. Víš, my Romové možná dokážeme i odpustit, ale zapomeneme odpustit sami sobě. Tam je ta blokace. Odpusť sám sobě. Protože ty víš, co jsi udělal, a já to vím.
A někdy s tím bojujeme. Někdy ďábel nás chce oklamat čím? Falešným alibismem. Já nemůžu, já jsem udělal tam to. A já mám ten problém, kdybych ti řekl moje problémy, tak řekneš, polož mikrofon. Ale víš, co mi řekl Bůh? Čím víc ďábel bude útočit, tím víc služ Bohu. Já mám kluka feťáka, nemůžu si s ním poradit už 5 měsíců. Krade, napadá lidi. A já jsem řekl, jo, otevřu církev. Ty ďáble toto zkoušíš a teď chodím po ubytovně na Olomouci a kážu feťáku. On to nechce přijmout. Dobrý. Ale já tě nenechám ďábla, aby si zastavil Boží práci. Nebo to není o mně. Já jsem byl, už dávno měl skončit v pekle. To je o tom, co žije ve mně. Ten Roman zemřel. Zemřel jsi pro Krista. Jestli jsi zemřel, proč nežiješ ten nový život? Proč nežiješ tu slávu? Proč neukazuješ Krista? Každý den to, co ti Ježíš řekl. To je strašně jednoduché. Dneska se káže všechno, ale evangelium mé postole. Já sleduju církve na celém světě. Sleduju evangelizace. Poslouchám třeba 40 hodin kázní týdně. Mám přehled o všech sborech. A vidím, co se dneska káže. Zřešíš, jdeš do pekla. V církvi se káže. Udělal si porod, jdeš do pekla. Co to je? Evangelizační konference dělají a kážou tam, jdete do pekla. To je evangelizační konference. Tak za co Ježíš zaplatil? Křížují Krista. Ale lidi, kteří říkají, my jsme Boží děti. Ďábel otočil věci. Oklamal tak jako Evu v rajské zahradě. A píše Bible. Mám obavy, aby ďábel neoklamal i vás, tak jako Evu. Nenech se oklamat. Bůh tě nepovolal, aby si tady jenom seděl, poslouchal ty krásné chvály a šel domů a jsem poženaný. Bůh má s tebou plán. Kdyby tě chtěl jenom spasit, tak ten den, co si přijel Ježíše, už tě vzal do nebe. Už tě vzal do nebe. Ježíš nepřišel založit církve, kde budou lidi chodit na návštěvy. Ježíš přišel činit učedníky. A ten učedník si ty. Všichni z nás jsme učení. Co máš ty, nemám já. Proto to tak Bůh udělal. Já nemám všechno. V něčem Bůh tě povolal, protože víš, že máš něco, bratře, co nemám my. Sestro, ty máš něco. Každý z vás. I ty máš něco, bratře. Máš Ježíše. Řekni, přijímám vírou svoje uzdravení. Ďáble, táhni. Nemáš na mě moc. V jméně Ježíš. Amen. Amen. Ďábel si směje. Dělá v církvi asi co chce. Boží děti jsou bloklí. Jsou v prokletí. Neví, co je životem. Jak nevíš, co je životem? Jak ne? Když jsi přijal Ježíše. Poslouchej, co to je přijat Ježíše. Přijat slovo. Protože náboženský duch je všude. Je rozdíl věřit v Boha a je rozdíl věřit Bohu. Mnoho lidí i nevěřících a Romové všichni věří v Boha. Já jsem se ještě nesetkal s Romem, který by mi řekl, já nevěřím. Že každý ti řekne, já ho mám v srdci. Já se doma modlím. To je hezký, říkám, ale poslouchej, nic toho nemáš. Pokud nevěříš Bohu, Jan 1, od prvního verše říká na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. A 14. verš říká, že slovo se stalo tělem. Víš, co to je věřit Bohu? To je něco jiného. Věřím, co Bůh napsal. Toto z tebe udělal Boží dítě, požehnané. Že Bůh napsal odpust a bude ti odpustil. Poslouchej, Bůh už to ustanovil. Bůh vše ustanovil. Vše je nám přístupné skrze milost. Ale musíš to vírou přijmout a vykonat. Víra bez skutku je mrtvá. Dneska v církvách je mnoho mrtvé víry. Lidi chodí, sedí, ale život a říkají, proč to nefunguje. Pastor káže takové krásné věci a mně to furt nefunguje. Protože nemůžeš žít z víry pastora. Nemůžeš žít z víry bratrů a sester.
Poslouchej, víš o tom, že máš stejnou víru jako já? Bůh nedal rozdíl. On říká, každý má míru víry. Boží víry. A Mark 11:23 říká, poslouchej. V poslední době tento verš mi strašně objevuje Duch Svatý. A nikdy jsem to tak neviděl. Jaká síla v tom je. A mnoho církví a křesťanů jsme zaslepeni. Byli. Ale Marek 11, pojďme se tam podívat, poslední verš a končím. Nějak dáš mikrofon. Pastore, to je konec. Promiňte, ale to... Poslouchej, mnoho lidí a mnoho tvůj život dneska se může strašně změnit. A budeš mi svědčit, pokud přijmeš toto slovo, které ti řekne. Věř v něho, nevěř to, co ti říká ďábel. Lidi, kdokoliv, ani manželka někdy. Kdyby Abraham řekl manželce, já jdu obětovat Izáka, to by byla pranice. To by dopadlo. Někdy ne. Jsou věci, které máš jenom ty s Bohem, a jsou věci, které má manželka s Bohem. Amen. Ježíš jim na to řekl. Poslouchej. Mějte víru Boží. Teď mi řekneš, co to je? Já jsem člověk. Já ti řeknu, co to je. Amen, pravím vám, že kdo by řekl této hoře, zvedni se a vrhni se do moře, a nezapochyboval by ve svém srdci, ale věřil by, že co říká se děje, bude to mít. Haleluja. Poslouchej, náboženský duch ti řekne, já věřím, že Bůh to může udělat. Bůh to udělá, já se modlím, ne, se modlím špatně. Tady neříká Bůh, že máš prosit Boha, aby to udělal. Že máš věřit to, co ty říkáš. Toto je Boží víra. Mnoho lidí Bože udělali to. My se modlíme. No to se modlit, ale Bůh nebude dělat to, co řekl, aby jsme udělali my. Bůh je všemohoucí, ale nemůže všechno. On je spravedlivý a věrný svému slovu. Když on ve svém slově řekl, ty to udělej, on to nebude dělat. Ale my furt se modlíme a furt čekáme a furt nic. Ty máš moc ve svém jazyku. Ty máš Ducha Svatého. Ty měj Boží víru. Co ty řekneš a budeš to věřit, se stane. Já bych ti mohl vykládat svědectví tady 3 dny. Od rána do večera. Viděl jsem mrtvé zkříšení. Viděl jsem všechny zázraky. Když jsem křísil mrtvé děcko, první vteřina jsem chtěl utíct. Můj syn přiběhl na mnou, tato, dole se něco stalo, brečou cigáni. A říkám, co? A slyším hluk, paniku. Utíkám dolů 2 patra. Žena, oni teď byli v Brně tady ty lidi. Žena drží roční dítě, které mělo vrebelní křeče a udusilo se. Bijou se do hlavy, zvu. A já jsem chtěl utíct. Jdeme pryč, to je hruza. A najednou Duch Svatý na mě zestoupil. Co děláš? Běž a vem to děcko. Jo. Tak jo. A už ne, já jsem už zapomněl na všechno. On mě vedl. Vzal jsem to dítě a chtěl jsem přece modlit. Nemodli se. Otevř mu ústa a vdechni mu těch života, jako já jsem dechl k nám. Já jsem to udělal, ruku jsem měl na jeho plicích, když jsem modlil, a cítil jsem, jak se jeho plice nafuk. Udělal jsem to 3krát, dal jsem na něho ruku a říkal, živ mě Ježíš! Začal brečet. Víš, v té době jsem si myslel, nech ten potlesk je Bohu, nemě. Protože poslouchej, v té době jsem přijel z Anglie, že končím se službou, že už na to nemám, že strašně moc toho a že končím, že jedu do Čech a budu tady bydlet a už nebudu sloužit Bohu. To bylo v té době, pastore. Já jsem utekl domů do Ložnice, a jsem brečel se, co to bylo? A Bůh mi říká, ty jsi chtěl ode mě odejít, vidíš, na co jsem tě povolal? Čeho se bojíš? Musíš mít problémy v životě, když sloužíš Bohu. Dívej se, když Ježíš byl na kříži, oni si všichni říkali, to není Boží syn. On umřel. I ty jeho služebníci a poštolé utekli. Co nám to vykládal?
asi si to vymyslel. Věříš, že i oni přestali věřit? Bible říká, že se vrátili zpátky k rybolovu. Přestali věřit. Poslouchej, víš proč? Protože se dívali fyzickýma očima. Víra se nedívá na to, co vidím. Fyzicky vidím strápeného, nemocného člověka. Víš, co vidím duchovně? Anděla. Boží dítě. Vidím Boží slávu. Vidím tu moc křičení v tobě, bratře. Vidím život. Amen. Haleluja. Ve vás to vidím taky. Bůh do tebe dal svoji lásku. Svoji lásku, ale jak ji chceš sdílet, když nejdeš a neříkáš, že miluješ ty lidi, že Ježíš je miluje. Jde to. Já jsem nenáviděl lidi. Byl jsem zlej, byl jsem lidi. Říkám, to Bůh mě nemůže udělat. Já pastorovi říkám, prorok z Afriky přišel ke mně, říkám, ty jsi se zbláznil. Já flašku v ruce. Říkám, no tady jsi špatně, ne? Mě Bůh řekl, že mám za teba, že budeš hrát církvi. Říkám, já hraju zábavu. Poslouchej, víš, to jsou nejlepší, ti, co nechcou. Ty jsi nenašel Boha, nepleť si to, bratře, sestro. Bůh našel tebe. On sešel z nebe na zem, opustil všechen přepich a vzal tvůj trest. To, co jsme si my zasloužili, vzal na sebe. Bolesti, prokletí. Všechno to vzal a víš, kam to dal? Víš, proč ho do pekla to tam nechal? On to prokletí, to zlo světa, všechno to vzal ten hřích, on se stal hříchem a on šel do pekla, on tam udělal ještě nějaký pár jiných věcí, administrativních, ale já věřím, že on to tam nechal. Co myslíš, pastor? A taky zaváhal. Keď se matky zahradě plakala, říkal, Bože, on ví, víš co? Proto, když mi zjevil Bůh, já jsem 3 dny plakal. Říkám, proč on tak potil tu krev? Já, Bože, víš proč? On byl svatý, plný lásky. A poslouchej, všechno zlo světa, každá pedofilie, vraždy, zabití dětí, jsou lidi, co jíjou svoje děti, hrozné hříchy, války, neumíme si to představit. My si to neumíme představit, ale on to cítil, znal. Toto má vzít na sebe. Toto? Tu hrůzu? My si neumíme představit to. On to vzal. A říkal, Bože, nechte, jestli to jde, odej mi ten kalich. To je hrozný. Ty slyšíš ve zprávách, tam někdo zabil děcku, tam, jo. Ale on to vzal na sebe. Tu bolest těch dětí, tu bolest v těch válkách, tu bídu, tu hrůzu, všechno, to si neumíme představit. Mě to Bůh já jsem 3 dny se zamkla a jenom se brečil. Nevěřím. My někdy čteme, ale nechápeme. Hledej to v Bohu. Hledej tady, řekni, Bože, když to čtu, ukáž mi, co za tím je. On ti to otevře, on ti to zjeví. Uvidíš takové věci. A pak to přijmeš, pochopíš, budeš žít jinak. Protože to nejde. A on to vzal. Dal to pekla, tam to nechal. Když se vracel za klíče o smrti a kázali jim evangelium, hroby se otevřeli, mrtví stávali. Ukázal nám všechno, co bude. Víš, on neudělal Ježíš nic, co by nám fyzicky neukázal, nebo on říkal, oni hlupáci, když jim to jenom řeknu, nebo nevěří. Tak nám to ukázal a stejně mnohý nevěří. Ale poslouchej, víš, proč nevěří? Protože neslyšeli. Víš, ty, co tě nejvíc budou odmítat, za nima nejvíc chodí. Protože ďábel přesně ví, jaký Bůh s nima má plán. A proto na ně dal to zlo, tu tmu. Já jsem minule dal video tady sestry na Facebook. Já jsem se s tím musel hádat. Proč co? Že promiň, že to tak řeknu. Tady ta holka, ty chodíš do takové církve, však my známe její rodinu a tohleto. Říkám, ale nechci to komentovat, ale říkám, poslouchejte, to je velice požehnaná sestra. Jestli se ti to nelíbí, tak ty jsi na té špatné straně.
Ale co oni tam dělají? Říkám, no poslouchej, církev je pro hříšníky. Já chodím 2 týdny na ty ubytovny, sloužím tam a pak teď jsem tam včera, víš, oni na těch pomluvají. A co říkali? To a to říkali. A děkuji. Chvála Bohu, aspoň vidím, že nesu Ježíše. Haleluja. Já nechci, aby mě chválili, kdo jsem já. A co byste chtěli, aby mě chválili? No jestli tady byli takový pastoři, kteří jako, to je to špatné. Posledně, já musím se ponižovat, aby byl Kristus. Když on mě odejde von, tak jsem zase tam byl ještě 7krát nož. Je to hrůza. Chudák svět potom. Jeho láska mě drží. Jeho moc mě drží. On mě drží, on mě používá a tebe chce taky. Bratři, sestry, pozbuzuji vás. Láskou Kristovou. Služte svojím. Služte. Potřebuješ požehnání? Začni sloužit Bohu. Říkej o Ježíšovi, služ lidem a Bůh tě začne jednat. Taky začni sloužit. Nemyslí si, že nemůžeš. Můžeš. Protože přijde na tebe Boží duch, sestoupí. Ty nemůžeš sloužit sám práci. Ale když začneš mluvit, a Duch Svatý na tebe sestoupí a ta jeho moc tě uzdraví. Jeho moc tě uzdraví. On tě naplní, vtedy ty budeš použitý. Já vždycky říkám takové podobenství, že žena má nádobu v dřezu špinavé. A když přijde návštěva, to nepoužije. Musí je umít. Já jsem nechával sloužit církvi, co kouří. Nechal jsem je, dal jsem jim limit. A říkám, poslouchej, Duch Svatý, ten ti ukáže, běž tam dopředu, běž si tam stoupni a přečti něco z Bible. Já nejdu, já ještě kouřím, běž. A pak, co to bylo? To je svatost. Rozumíš? Zkus si to. Duch Svatý usvědčí tě, ale jak když nic neděláš? Musíš končit dlouhý, ale chci vás požehnat. Můžeme se postavit? Haleluja. Děkujeme ti, Ježíši. Pojďme udělat takové vyznání. Víš, že autorita je daná církvi? Amen. Poslouchej, pastor sám nedělá nic. Bůh tě dal sem, abyste všichni v jednotě. Jeden duch, jedna mysl. Řekni se mnou, jeden duch, jedna mysl. Mysl Kristova. Otče, děkujeme ti za Ježíše Krista, za tvoji milost. Vyznáváme, že dnes přijímáme uvolnění skrze krev Ježíše Krista od každé neduhy. Naše hříchy vyznáváme a věříme, že jsme spravedlnosti Boží v Kristu Ježíši. Prosím tě, použij si mě. Ty jsi mě povolal. Dej mi moc, nech se to manifestuje. Použij si mě, abych svědčil, abych říkal dobrou zprávu o Ježíši Kristu, abych uměl milovat a odpouštět. Požehni našeho pastora. Nech tato církev se rozmnoží. Bůh je ten, který nás zaopatřuje a já vám požehnám. Haleluja. Slava Duka Mardela, Resantaria Narbase. Nech tato církev, Pane, ve jménu Ježíše Krista se rozmnoží. Že nám plodnost na každou ovci. Ztracené ovce nech se vrátí ve jménu Ježíše Krista. Požehnej nohy evangelistům. Požehnej emoce a pocity těchto lidí. Nech jejich duše se raduje ve jménu Ježíše Krista. Abrahamovo požehnání přijmi vírou teď. Všechno v Kristu už máte, ale nevíte o tom. Tak věď, že to máš v duchu. Haleluja, slava Tuke Marode. Každý náboženský duch, každý útok od satana svazuje a vkládá pod nohy této církve. Každé štípy, kterých démoni a ďábel střílí, nech jsou zastaveni štítem víry v jméně Ježíš. Nech je pro mě oslaveno jméno Ježíš.
nech démoni drog, alkoholu, nemorálních věcí, sexuálních hříchů, nech jsou svázáni a vyhnáni ve jménu Ježíše Krista. Nech jsou naše národy, naše milovaní a naše lidi osvobození od každého řetězu, od každého pouta ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Ty jsi řekl, my to máme dělat, Pane. Dej nám tu víru a tu moc, že vyjdeme a budeme věřit tomu, co se řekne. Tak já, Pane, vyhlašuji rok přízně Pána Ježíše Krista. Nech prší Boží požehnání na tuto církev. Nech v tvém srdci teď je vylita Boží láska k lidem. Bez lásky nejde sloužit. Tak jako Ježíš miloval nás a miloval své nepřátele i ty, kteří ho zabili. Ta láska, agape, Filadelfia, ty jsi Jehova Rafa, který uzdravuje. Žehnám uzdravení v jméně Ježíš. Ten, kdo potřebuje osvobození, buď volný v jméně Ježíš. Shiriaraba Santa, Riaraba So, Rebrakata, Siaraba Siaraba Sonto. Haleluja. Haleluja. Jedna žena teď myslí na to. Já bych to i chtěla, ale nevím, jestli manžel bude s tím souhlasit. Bude. Ty a manžel si jedno. Ty víš, kdo jsi. Já se nebudu na tebe dívat. Haleluja, Pane, ukaž víc. Riba Santa, Babababas. Chceš sloužit Bohu a stále ti to nejde, protože stále žiješ v hříchu. Říkáš, já nemůžu, já kouřím, já dělám to, já tam to poslouchám. Pokud nezačneš, nikdy se nic nezmění. Já když jsem poprvé šel chválit Boha, tak jsem tam šel hrůzou, ještě ožralý. Sobotu jsem pil a v nedělu mi poslouchal přidal a se mě to ještě táhlo. A lidi říkali, vyhoď ho ven, my sem nebudeme chodit. Ale já za něho dneska děkuju Bohu. Kdyby to tak neudělal, tak já bych třeba nikdy nebyl Bohu. Ale on řekl, mě to řekl Bůh. Poslouchejte, nebuďme poslušní jenom lidem. Ano, ctíme autority, ale v souladu s Božím slovem. Víš, my jsme rybáři lidí. A rybář ví, jak má chytit jakou rybu. Ty lidi, poslouchej, nezískáme tím, že jim řekneme, ty jsi hříšný, ty jdeš do pekla. To není evangelium. Evangelium je dobrá zpráva. Nedívej se, kdo jsou, co jsou. Oni potřebují vaši pomoc. Já když tady to vidím, co tady je v tom Brně. Ale posledně tam, jak to má pastor zvládnout? Vy jste tady Boží děti. Ty máš autoritu, Lukáš 10:19. Ale komu sloužíš? Když za někým a řekneš, Bůh tě miluje, já tě miluju, je lepší, je něco lepšího, je někdo, kdo tě osvobodí, kdo ti pomůže z droh, pomůže ti z toho, pomůže ti z toho. Pojď, my ti pomůžeme. My ti pomůžeme. Obejmu si toho. Já teď chodím na tu bytovnu, víš toho, co jsou aj svrávaví lidi. Hrůzo. A sloužil jsem na Slovensku v Trebišově a tak. No, všichni skákali po nás. A když jsem byl takový, že bych s takovým nepromluvil. Ale Bůh mi dal milost. Víš, ty nejsi lepší než oni. On za ně tak stejně zaplatil jako za nás. A potom Bůh ti to dá. A já vám to žehnám. A já věřím, že příště uslyším svědectví. Církvi musí být svědectví a poženání. Bůh vám žene, děkuji, pastore, omlouvám se a říkám, jak mě ho musí zít. Ale děkuji za krásné slovo povzbudivé, můžete se ještě posadit. Ale já věřím, že to bylo slovo od Pána pro nás, protože největší katastrofa pro křesťana je, když Bible, když učení se stane jenom nějakou teorií. Jenom vím, jak to má být, ale ty nejsi od toho tady ani já, abychom znali jenom teorii, ale aby se Boží slovo stávalo živé v našich životech. Amen? A neboj se hlásat evangelium, protože když začneš mluvit o Ježíši, když začneš vyhledávat, kde můžeš mluvit, tak Bůh bude mluvit skrze tebe. Najednou ta inspirace bude tam, bude v tobě.
Ale je na každém z nás rozhodnout, vyhledávat. V ten moment, jak začneš mluvit, tak zjistíš jednu úžasnou věc. Že něco máš. Že něco máš. Aleluja. A ve chvíli, a pokud přestaneme evangelizovat lidi, tak ztrácíme to, co máme. Ztrácíme. Že hlásíme, a já na závěr řeknu ještě jedno svědectví, co jsem měl tento týden, je to jenom krátké. V úterý mi volal Richard Gire, mi říkáme, a že tady v Brně v nemocnici je známý od jeho známého a že potřebují s překladem pomoci pozbudit a tak. První, co mě napadlo, že se vymluvím. Řeknu, Richard, já mám něco, nechtělo se mi. Ale Duch Svatý mi říkal, jdi tam, já tě chci použít. Já tě chci použít. A tak jsem hned sednul do auta, volal jsem, protože už... A jednalo se o člověka, který, jak jsme říkali, je z Holandska, měl tady havárii, tak za ním přijela manželka a 2 jeho děti po týdnu až z Holandska. Takže a byli bezradní, tak jsem mi zavolal, byli ve fakultní nemocnici a ona mi řekla prostě, jsme v 5. poschodí a jsem tam je našel. A teď ve chvíli, jak vcházím do té místnosti, tak nalevo vidím toho našeho člověka, který byl úplně sešitý, měl různé železa, protézy, strašný. A vedle něj byl nějaký ještě zločinec, protože 2 policisté u něho seděli. A jak jsem vešel, tak policisté, jak mě viděli, tak jeden hned šáhnul prostě po zbraní, se polekal málem. Ale v ten moment, jak jsem tam vešel, tak věděl jsem, že Bůh mě tam posílal. A oni byli strašně bezradní a oni ještě, jak jsou ze západu, tak měli problém důvěrovat prostě tomu našemu systému. A ještě chtěli o nich 10 000 euro, ale to byly prostě na tu protézu, co měl, protože ten bratr chtěl už jet zpátky. Ale co chci říct? Tam leží člověk úplně bezvládný, neví, co bude, rodina, to samé. A já jsem řekl, tak pojďme se pomodlit. A já jsem tam na tom místě, mně bylo jedno, že tam jsou policisté, že tam jsou doktoři. Jsem řekl, já sloužím mému Bohu. A on mi řekl, že se mám tady modlit. Tak jsme se společně pomodlili a bylo to hodně silné, protože ta rodina se Bůh dotýkal. Sice nemodlím se každý den v angličtině, ale Pán mi dal, jak říkám, jak vstoupíš do toho, Pán ti dá slova, Pán ti dá inspiraci. A najednou říkáš, jo, vždyť to jde, haleluja. A to bylo ve středu a ve čtvrtek ještě jsem měl nějaké věci zařídit pro ně, tak jsem znovu přijel a oni už byli rozhodnuti, že po tom týdnu, co je v nemocnici, že pojede už domů. No, že byl problém, neměl auto, neměli tady řidiče, do významu dají prostě propustku a různé věci prostě nebyly dořešené, ale evidentně bylo, on cítil, chce jet domů. A tak já jsem tam přijel, vyřídil jsem ty věci a teď vcházím opět do té místnosti a tento člověk vypadá úplně jinak. Plný naděje. Plný života. Já jsem řekl, Bože, ty jsi tak úžasný. A i ta rodina řekla, oni mi 1000krát děkovali, děkujeme, že jsi přišel. Jak jsi přišel, tak přišla hned naděje do našich životů. A já jsem říkal, ne já, to Bůh se mnou přišel.
A co je ještě další zázrak? Nejenom, že se cítí lépe, ale představte si, je nějaká známa z Holandska. Zrovna ten čtvrtek jela z Rumunska zpátky do Holandska s tím velkým autem na autokemping, nebo jak se tomu říká na ty kempy. A tato žena je dokonce medicínská sestra. Takže takové úžasné věci má Bůh. A jsem si říkal, kdybych možná do toho nestoupil, tak nic z toho se nestane. A na závěr chci ti říct jenom jednu důležitou věc. Toto je na Boží slavu, co jsem říkal, ale když budeš hlásat evangelium, když budeš povolávat lidi na toto místo, nepovolávej je kvůli tomu, že tady je super pastor, tady jsou super chvály, a kdo ví co. Ty musíš povolávat, že je tady Kristus. To musí být nejhlavnější. My kážeme Krista. Církev je nástroj. Amen. Církev je nástroj. Ale Ježíš je hlásá.